Zdravím, já jsem Super Kravaťák a vítám vás u dalšího názorového videa ke hře World of Tanks. Vyžádali jste si doslova, abych natočil takové nějaké mé vlastní shrnutí toho, co se na nás vyřítilo v podobě aktualizace 1.8, která přišla teď na začátku března 2020. Ona je to taková aktualizace, která by se dala označit jako velká malá, protože nepřinese zásadní změny ve hře, ale přinese některé důležité prvky. V podstatě dá se to shrnout do tří základních bodů. První z těch tří změn, které stojí za to okomentovat, tak je změna v těch denních misích, respektive denní mise nám přicházejí do hry a nahradí ty odměnové záležitosti, to znamená, jezdili a dostávali jste náhodné odměny, blueprinty, nějaké vybavení, kredity a tak dále. Teď budeme mít denní mise. Osobně si myslím, že je to lepší. Prostě vy víte, na čem jste, víte, co si vyjezdíte, můžete to dokonce ještě změnit a je to takové jako transparentnější. Přijde mi, že předtím ten systém těch náhodných odměn byl dost jako chaotický, respektive pořád se spekulovalo, za co něco dostanete a kdy to dostanete a tak dále, tak dále. Tady je to teď jasně nastavené s tím, že máte první úroveň, druhou, třetí a když splníte ty tři úrovně, tak se vám otevře ještě bonusová mise, která vám zase ještě zpřístupní další a další odměny. V praxi to pak vypadá tak, že v garáži vlevo dole máte ty tři denní mise, kliknete na ně a tady vidíte jednoznačně, co za co dostanete. Být mezi nejlepšími sedmi podle damage a dostanete za to nějaký fragment. Stejně tak získat 1000 základních expů, dostanete 20 bonů. Způsobit bitvě 3 kritické zásahy, dostanete 25 bonů. Vy díky tomu víte, co dostanete, můžete to všechno splnit v jedné jediné misi, takže také na pohodu. Tady máte ještě možnost nahradit misi každé 4 hodiny, jestli jsem si to zapamatoval dobře. Kromě fragmentů, bonů můžete dostávat kredity, volné expy, opravárenské sady, velké hasičáky, lékárničky a tak dále. Což si myslím, že je fajn. Když tohle to všechno splníte, jdete na tu bonusovou misi, která se vám pak otevře. No a pak máte vlastně za každou tu splněnou misi máte bodík a to se vám přičítá tady na tom ukazateli. Když získáte 45 těch bodů, tak získáte 100 bonů a k tomu den prémka. Takže za mě super. A rozhodně bony budou přicházet ve větším množství než doposud a díky tomu si třeba něco i za ty bony, nějaký stroj pořídím. Takže za mě v podstatě za mě jednoznačně pozitivní věc. Uvidíme, možná si to budu pak přepínat na ty fragmenty. Uvidíme, jak to půjde. Tady ještě důležité zmínit, že ta bonusová mise, to je něco, co opravdu si myslím, že je hodně užitečné plnit, protože tam máte za odměnu 30 bonů, 15 volných zkušeností, 50 000 kreditů, stání v garáži, demontážní sadu nebo 3 fragmenty náhodného vozidla, takže rozhodně ceny, které za to stojí. Druhá z těch tří změn výraznějších, které přichází s updatem 1.8, jsou změny ve statistikách v garáži. Sice já to nevyužívám, protože mám to přes módy a určitě pořád ty statistiky přes ty módy jsou daleko vymakanější, daleko prostě lepší než to, co VGčko implementovalo do hry, ale rozumím tomu, že někdo, kdo třeba módy nepoužívá, tak i tohle se mu hodí. V praxi to vypadá tak, vpravo dole, první ikonka zleva, máte tady ty statistiky a máte tady to kolečko nastavení a vy si tady můžete dát 7 položek, které chcete sledovat. Tady máte vítězství, míru vítězství, průměrný počet zničených vozidel, nepřátelských vozidel zničeno nebo hráčů, průměrné poškození, způsobené obdržené poškození, průměrná asistence, průměrné poškození zastavené pancířem, průměrný počet odhalených vozidel, průměrná úroveň vozidel, přežito bitev
a průměrné zkušenosti. Pak tady máte ještě ekonomické nastavení v podobě z bonusy a z bonusy a výdaji, takže vám to i spočítá takhle. A také položku nevinovat statistiky každý den, pokud chcete třeba delší dobu to sledovat. Jak jsem říkal, za mě je to něco, bez čeho se obejdu, protože prostě ty statistiky modové jsou jako jasnější, co potřebujete vědět, kolik máte čistý příjem, vítězství, počet bitev, procentální úspěšnost, co jste hráli za týry, kolik jste viděli bonů základních expů, expů celkem, free expů a tak dále. VN8, pokud to někoho zajímá. Na druhou stranu VG něco tam implementovalo, co zase část hráčů může nějakým způsobem uspokojit, takže já dávám palec nahoru, proč ne? No a ještě věc, která nás čeká 9. března, a to je frontová linie. Osobně já to ještě nehrál velmi sporadicky, ale teď tam budu usilovat o toho Amíka, o tu AE fázi, takže možná budou i streamy z toho, uvidíme. V každém případě nejprve budou 4 frontovky, pak bude 4x ten Steel Hunter. Můžete získat 2 stroje ze 3, které budou v nabídce. Za mě zajímavá příležitost, uvidíme, jak mi to půjde. Jsou tam nějaké změny snad jako v mapách a tím, že jsem to nehrál, tak se neodvažuji to nějak hodnotit, ale jak jsem pochopil, spousta hráčů, kteří frontovky hráli, tak si to celkem pochvalují ty změny, že to je něco k lepšímu. Takže není důvod, proč jim nevěřit a asi to tak bude. Dobrá, takže to je asi k 1.8 za mě všechno, když to mám zhodnotit, tak frontovka tentokrát, ano, budu to hrát, takže pro mě něco, co mě zajímá. Statistiky, proč ne, nevidím v tom žádný problém. A pak ty denní mise, tam si myslím, že to nějaký smysl dává, abyste se trošku museli snažit a něco získali, aby to nebylo jenom uhrajete si 1 000 000 bitev a budete získávat ty náhodné odměny v podstatě jenom za hraní. To si myslím, že je dost málo. Takže 1.8, nic jako převratného, ale i přesto byly tam věci, které si myslím, že bylo fajn zdůraznit. Teď už jste v obraze, pokud tomu tak je a tedy to video mělo smysl, tak budu rád za palec nahoru, pokud jste tady nový, odběr, zvonek a tak dále. Dobrá, to je všechno, já se budu těšit u dalších samozřejmě názorových videí z VOD, ale také replayů a recenzí. Mějte se.